Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Ž2 a pouštíme se do druhého cvičení, u kterého nejdříve, a vy už to máte přečtené, přečtete zadání. slyšel jsem, přečti a opiš. Společně přečteme nejdříve ta slova, prosím, jdeme na to. Žena Žaneta leží život muž. A tato slova nyní samostatně opište. Přerušte video a potom se vraťte, porovnáme řešení. Tak máte obsáno, jdeme kontrolovat. Žena. Postupně. Ž, E, N, A. Háček na Ž. Je. Výborně. Žaneta. Ž, A, N, A. Opět. Háček. Dobrý. Slovo leží. L, E, Ž, I. Na Ž háček. Měkké, dlouhé I a že se píše pože vždycky měkké i, to si fakt pamatujte. Život ž i v o t ž s háčkem a měkké i tam je, výborně. A poslední slovo muž m u ž, že tam někdo slyší skoro muž, Š, ne, ne, ne. Muž, hodně mužů, muži. Takže se tam musí psát ž. Tak fajn, kontrola proběhla, háčky, tady čárka nechyběla. Já vám mohu jenom gratulovat.